Takže mám tady další sériu z rozhovorů. Máme už tady druhý den velikonočního turnaje. Já tady mám manažera Bulldogu. Dá se to tak říct. Tak, představ se nám trošku a řekni nám. Já jsem Filip Kejík a zastupuji tady na tomhle turnaji tým Bulldogu, Švýcarů a Královský Vinohrad. Výborně. Já jsem si chtěl zeptat. Duchoců! Já jsem řekl Švýcarů. Já se zeptat, jaký máte ambice na tohle? Tak ambice mám se dívat tam nebo co? Ambice máme asi nejvyšší, jaký jsou možný, protože ten tým je poskládaný z individualit a všichni chceme to jedno, a to je vítězství prostě na tomhle turnaji. Takže ne, to nedělá. No tak jo. myslím, že borci tě tady respektujou. Jde vidět, že máš tady slovo v tom týmu. Jak to jsi poskládal ty, nebo jste se nějak složili? Nebo? Domluvili jsme se podle nějakých přátelských vazeb, které tady fungují, a tu autoritu si dlouhodobě budují. A to se mi na tobě líbí. Mě by zajímalo, teda, jaký máte ambice na tom turnaji, mě by zajímalo, kam to chcete až dotáhnout. Chceme to dotáhnout ideálně do finále a tam vyhrát. My chceme dotáhnout na chatu to. Bože, tady máme jeden aspekt, který trošku se nám vylučuje, trošku ze sestavy, ale Hlavně uvidíme, jak moc se opije ještě dneska, ale zatím je nezvladatelný. Anetku mi nikam nedotáhnete, jo? Anetka už je na kolenách, takže to je v pohodě. Tak jo, já ti děkuji. Bylo to plodné, ty vole. Já děkuju Luděvi. To asi někam dáš.